Dámy a pánové, v minulém kole na online jsem se dozvěděl další velice důležitou věc. Že nejenom Sebastian je zasraný bastard, který sem vůbec nepatří do toho VCL. Ale i mě blízký člověk, mě bude zrazovat dál a dál. Co to sakra je? To je nějaká rodina. Tohle jsou všechno jenom keci, kašpaři, nikomu v životě nemůžete věřit. Jenom sami sobě, protože tohle to všechno je na nic. Všechno je na nic. Všechno si musíte v životě vybudovat sami. A ten bastard asi myslí, že... A víš proč? Protože ty seš ta bezcenná existence tady ve VCV. Ty seš ten, který všechny podráží. Ty seš ten, který neunese prohru. A ty seš ten, který prohry zapříčinuje. Říkal jsem, že každou prolitou kapku císařskýmhle zaplatí svojí krví. Fire! Hej! Last man standing, tohle proti mně. To znamená, ten, kdo se nedokáže postavit na počítání do deseti. Eins, zwei, drei, kola v kaluži krve, vier, oheň všude kolem, fünf, podívejte se na to a to je pouze začátek. Sechs, sieben, acht, neun, zehn, Panzerschreck, Feuer! Já být takový. Tak se do ringu, ty srabe! Než si tě pamatuju. Jsi tak, tak krásnej. Ježišmarja, vemu si tě domů. Hej! Tam jdeš a tam? Hej! Ukážu všem. Tam ti ukážu všem. Jo, všichni budou koukat jenom na mě. Jako já, jako šampion! Já jsem šampion! Šekal je šampion! Jdu musit. Asi nebo to by jdu nepípne. Agore. Oh.
Dámy a pánové, největší akce českého wrestlingu, Mega Show 5 se nám blíží a my už máme ohlášené dva zápasy. Prvním zápasem, který je ohlášený a je logický, je odvetný zápas o WCW Championship mezi majstrem Ezerym, aktuálním ultimátním šampionem a démonem. A druhý zápas, můj oblíbený, RJ Kolda versus Herr Sebastian. Ale jak jsem slíbil, Mega Show 5 bude ta největší akce a budeme mít i zahraniční podporu. A budeme mít zápas UK, to znamená z Velké Británie, nám přijedou dva zápasníci, Elliot Jordan Experience proti Mika the Polish Punisher. A dámy a pánové, při 14 dny jste viděli, že si plácám ze Skull Evilem. Na Mega Show 4 jsem ho porazil a byla podmínka, že se bude muset připlazit. A on přišel. To znamená, na Mega Show 5 bude zápasit Skull Evil proti Stanislav Fan Dobrojákovi. Dámy a pánové, 16.9.2017 je spoje Praha. Vyprodejme tu halu, protože Aleho výzva 500 už se naplňuje v síti Ticket Streamu. Nakoupíte lístky, nakoupíte u našich stránkách www.originalwrestling.cz na Facebooku a dámy a pánové, Mega Show 5 se blíží, buďte u toho! Hej, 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 čau. Nabídl jsem ti spojenectví, já ano, nabídl jsme ti spojenectví. Ty jsi nám zachoval tak, jak jsi zachoval. Na Mega Show 5 jsme my tři mohli dobít celou Mega Show, ale ty jsi to zkazil. Já znám, jak to dosadlo minulý rok na Mega Show. Všechno si posral. Fans, ale především zdravím fanoušky WCW, originál v wrestlingu. Je to přesně rok, co se na tomhle místě odehrála Mega Show 4. Blíží se datum 16.9. a s tím se blíží Mega Show 5. A já na ní nemůžu chybět, takže vás všechny zvu. 16.9. sem na Sokol, na Žižkov. Doražte všichni. Bude to Skull Evil Mania. Jsem tady. Ne, Zelený, budeš tady. Ne, jsi šampion. Ne, budeš na Mega Show, ale to na víze. Skvělý, a kde jsi teď? Nikdo tady není. Zase ji nepožírá. Ne, Zelený, já jenom ten svůj blbý energiák. Ne, výborný. A takhle si myslíš, že mě donutíš? Dej mi jeden blbý důvod. Jeden blbý důvod, proč bych tomu... Idiotu. Který nic jinýho, jak řvát, neumí, měl nastoupit. Jeden blbej důvod! S Bohem jsem tady. Yeah!